Realizace projektu. Předmětem kapitoly je problematika. Realizace projektu. Seznámení se s technikou Earned Value Management. A zpracování závěrečné zprávy k projektu. Realizace projektu. Realizační fáze projektu z pohledu projektového manažera je klíčovým úsekem životního cyklu projektu, protože právě zde se projektové plány převádějí do konkrétních výstupů. Projektový manažer v této fázi koordinuje zdroje, řídí tým a dohlíží na to, aby práce probíhaly v souladu s cíli, rozpočtem a harmonogramem. Projektový manažer v realizační fázi funguje především jako koordinátor, facilitátor a kontrolor, zajišťuje, aby všechny plánované aktivity byly provedeny správně, včas a v souladu s cíli projektu. Hlavním úkolům v realizační fázi patří zejména zahájení realizace projektu, přesné rozdělení úkolů členům týmu dle projektového plánu, jasné vymezení odpovědností a komunikačních kanálů, ujištění, že všichni rozumí cílům, rozsahu a požadovaným výstupům, řízení zdrojů, zajištění dostupnosti lidských, finančních, technických a materiálových zdrojů, průběžné sledování jejich využívání, aby nedocházelo k přetížení nebo zpoždění, koordinace činností a týmová spolupráce, organizace pravidelných status meetingů, podpora efektivní komunikace a spolupráce mezi členy týmu i se stakeholdery, řešení konfliktů a překážek, které by mohly ohrozit plnění úkolů, kontrola plnění harmonogramu a rozpočtu, monitoring postupu prací oproti milníkům, včasná identifikace a eskalace rizik a odchylek, optimalizace postupu, pokud se objeví zpoždění nebo překročení nákladů, řízení kvality, dohled nad tím, aby výstupy odpovídaly definovaným standardům kvality, provádění průběžných kontrol, testů či validací, řízení změn a rizik, vyhodnocování návrhů na změny a jejich dopad na rozsah, čas a náklady, aktivní správa rizik, preventivní opatření i reakce na vzniklé problémy, reportování a komunikace se stakeholdery, pravidelné předávání informací o stavu projektu vedení či zákazníkovi, transparentní komunikace o pokrocích, rizicích i úspěších, průběžné vyhodnocování, sledování KPI a metrik úspěšnosti, shromažďování zkušeností a poznatků lessons learned pro okamžité využití i pro budoucí projekty. Pro úspěšné řízení realizační fáze může být sestaven realizační plán. Efektivní plán realizace projektu je praktický nástroj, který převádí projektový záměr do konkrétních kroků a umožňuje projektovému manažerovi i týmu postupovat systematicky, koordinovaně a efektivně. Realizační plán projektu sleduje hlavní aktivy projektového manažera a měl by obsahovat definice cílů a rozsahu, přesné vymezení, co se má realizovat, výstupy, produkty, služby. Vyjasnění smart cílů, specifické, měřitelné, dosažitelné, relevantní, časově ohraničené. Identifikace hranic projektu, co je součástí, co už ne. Rozpracování projektového plánu do aktivit, rozdělení projektu na menší úkoly, Work Breakdown Structure, VBS. Určení milníků, klíčových bodů, kde se ověřuje dosažení dílčích výsledků. Definování závislostí mezi úkoly, co na sebe navazuje. Časový plán, harmonogram, odhad doby trvání každého úkolu. Vytvoření časového rozvrhu, například Ganttův diagram. Určení kritické cesty, nejdelší posloupnost činností určující délku projektu. Plán zdrojů, identifikace lidských zdrojů, kdo na čem pracuje, jaká je kapacita. Potřebné technologie, materiály, nástroje. Alokace financí na jednotlivé činnosti. Plán kvality, definování standardů a metrik kvality, například testovací protokoly, akceptační kritéria. Průběžná kontrola a zpětná vazba. Plán komunikace, jak, kdy a komu se budou poskytovat informace, reporty, status meetingy. Komunikační kanály, e-mail, projektový software, meetingy. Matice odpovědností, například RACI. Plán řízení rizik, identifikace možných rizik. Vyhodnocení pravděpodobnosti a dopadu. Definování preventivních a nápravných opatření. Plán monitoringu a kontroly, pravidelné porovnávání skutečnosti s plánem, čas, náklady, kvalita. Postupy pro řízení změn. Reporting stakeholderům. Plán ukončení a předání výstupů, definice podmínek úspěšného dokončení.
Převzetí a schválení výstupů zákazníkem nebo vedením. Závěrečné vyhodnocení. Efektivní plán realizace projektu je detailní, realistický, flexibilní a transparentní. Slouží jako kompas, který řídí tým od zahájení až po dokončení projektu. Příklad efektivního plánu realizace projektu dle společnosti www.trveprojektinsigat.com. Prvním krokem je zajištění zpětné vazby od stakeholderů nebo zákazníků. Cílem tohoto kroku je ověřit nastavení cílů a výstupů projektu. Druhým krokem je vlastní nastavení cílů včetně přiřazení odpovědnosti za jejich dosažení jednotlivým členům projektového týmu. Třetím krokem je naplánování dílčích aktivit, úkolů a milníků, opět včetně jejich přiřazení jednotlivým členům projektového týmu. Čtvrtým krokem je zapracování vstupů a inovací od členů projektového týmu a posledním krokem je zajištění motivace všech členů projektového týmu. Povšimněte si, že společným rysem tohoto plánu je úzká vazba na projektový tým, posilování jejich odpovědnosti a aktivního přístupu k účasti na řízení projektu. Detailní plán pro řízení a kontrolu provádění projektu zahrnuje řízení rozsahu projektu, vytvoření seznamu úkolů Work Breakdown Structure, VBS, definování směrného plánu, který slouží jako základní referenční bod pro sledování průběhu projektu, řízení času, definování aktivit a jejich sekvence, vytváření časového rozvrhu, který zahrnuje odhad doby trvání a určení kritické cesty, kontrola a aktualizace časového plánu během projektu, řízení nákladů, odhad finančních prostředků pro jednotlivé aktivity a rozhodování mezi možnostmi make or buy, make or lease, vytvoření rozpočtu a kontrola jeho plnění prostřednictvím EVM, udržování transparentnosti nákladů a jejich přizpůsobení aktuálním potřebám projektu, řízení lidských zdrojů, sestavení týmu a alokace zdrojů pro jednotlivé úkoly, řešení potenciálních problémů s dostupností zdrojů a integrace do projektových aktivit, řízení rizik, identifikace, kvalitativní a kvantitativní analýza rizik, vytvoření plánu opatření na ošetření rizik a kontinuální monitorování jejich výskytu během projektu, řízení kvality, plánování kvality definující požadavky na produkt i procesy, zajištění kvality pomocí auditu a sledování, zda postupy odpovídají stanoveným standardům, controlling kvality zahrnující monitoring a návrh nápravných opatření, řízení změn, postupy pro sledování a řízení změn, které mohou ovlivnit cíl projektu, zajištění schválení změn relevantními stakeholdery a jejich integrace do směrného plánu. Sledování pokroku při realizaci projektu je pro projektového manažera jedna z nejdůležitějších činností, umožňuje včas odhalit odchylky od plánu a reagovat, než se problémy stanou kritickými. Sledování pokroku obvykle zahrnuje oblasti jako sledování plnění harmonogramu, porovnávání skutečně odvedené práce s plánovanými milníky a kritickou cestou, sledování nákladů, kontrola čerpání rozpočtu a vyhodnocování odchylek, plán versus realita. Měření kvality výstupů, kontrola, zda dodané dílčí výsledky splňují stanovené standardy a požadavky. Monitoring zdrojů, využití kapacit lidí, strojů a technologií, aby nedocházelo k přetížení či nečinnosti. Řízení rizik a změn, neustálé sledování nově vznikajících rizik během realizace. Záznam a vyhodnocení všech změnových požadavků. Včasné rozhodování o přijetí, odmítnutí nebo přeplánování. Hlavním nástrojům a metodám pro sledování patří Quantitative Diagram, vizuální kontrola harmonogramu a posunu úkolů. Metoda Earned Value Management EVM propojuje čas, náklady a rozsah a umožňuje měřit efektivitu a odhadnout budoucí vývoj. Kontrolní seznamy a checkpointy ověření, zda jsou splněny předem definované podmínky. Sledování směrného plánu, baseline, sledování skutečného průběhu projektu ve srovnání s plánovanými hodnotami, lze využít i procento dokončení. Controlling a analýza odchylek. Controlling projektu zahrnuje pravidelné ověřování dílčích výsledků a jejich porovnání s harmonogramem a rozpočtem, měření hodnot, hodnocení výsledků, případné korekce, analýzy příčin odchylek a návrh opatření k jejich eliminaci. Projektový software, například S-Project, usnadňuje sledování úkolů a komunikaci. Status meetingy, krátké pravidelné schůzky týmu pro vyhodnocení stavu a odstranění překážek. Reporty pro stakeholdery, jasné, stručné a pravidelné zprávy o stavu projektu, pokrok, rizika, problémy, plány do budoucna.
Dashboard je vizualizace klíčových ukazatelů čas, náklady, rizika, kvalita v reálném čase. Projektový manažer sleduje pokrok nejen z hlediska, co už je hotovo, ale také jak kvalitně a za jakých nákladů se práce provádí a zda se stále směřuje k cíli projektu. Součástí sledování pokroku by měla být i identifikace odchylek, například zpoždění, překročení nákladů, analýza příčin, proč k odchylce došlo a návrh a přijetí korektivních opatření, přealokace zdrojů, změna priorit nebo revize plánu. Změny v průběhu realizace projektu jsou zcela běžné, žádný projekt se obvykle neobejde bez úprav oproti původnímu plánu. Z pohledu projektového manažera k nim dochází z několika hlavních důvodů. Externí faktory zahrnují změny požadavků klienta, nové trendy, změny legislativy či regulatorních podmínek, zpoždění dodávek, změny cen, nedostupnost materiálu nebo služeb nebo vývoj na trhu. Změny mohou být i pozitivní, objeví se lepší technologie, nástroje nebo postupy, které mohou zvýšit efektivitu nebo kvalitu. Interní faktory projektu zahrnují upřesnění nebo změny požadavků, některé potřeby se ukážou až při detailní práci, technické problémy nebo nečekané komplikace při vývoji, testování nebo integraci, kapacitní omezení zahrnující nedostatek lidí, kompetencí či financí oproti původnímu plánu, chyby v odhadech. Nerealistické časové nebo finanční plány odhalené během realizace. Pozitivní změny mohou vyplynout z návrhů na zlepšení od týmu či stakeholderů během realizace. Hlavním změnám, které mohou nastat v průběhu realizace projektu, patří zejména změna rozsahu, jakákoliv významná změna dohodnutých výstupů projektu. Změna plánu, jakékoliv změny dohodnutých dat, zahájení, dokončení nebo kritických milníků projektu, nikoli úkolů. Změna nákladů, jakákoliv významná změna dohodnutých nákladů, rozpočtu spojených s projektem. Změna zdrojů, jakékoliv významné odstranění nebo přidání zdrojů nebo osob do z projektového týmu. Technická změna, jakákoliv významná změna v technickém řešení. Nedílnou součástí řízení realizace projektu je pravidelný reporting. Nejde jen o formální povinnost, ale o mechanismus, který zajišťuje transparentnost, kontrolu a důvěru mezi všemi zúčastněnými stranami. Pravidelný reporting zajišťuje transparentnost a přehled, předchází se dezinformacím a nedorozuměním a umožňuje rychle reagovat na problémy nebo změny. Vytváří historii projektu, kterou lze využít při auditech, ukončení projektu i v budoucích projektech. Řádně zpracovaný projektový report splňuje požadavky jako identifikuje stav, ve kterém se projekt právě nachází. Identifikuje očekávané datum dokončení realizace a plánované náklady včetně odchylek od plánovaných hodnot. Poskytuje shrnutí současného stavu projektu se zaměřením na nastalé nebo plánované změny. Identifikace všech aktuálních problémů projektu a návrhů na jejich řešení. Identifikace potenciálních rizik a možností jejich předcházení. Reporting projektu je důležitý proto, že zajišťuje kontrolu, komunikaci a koordinaci. Bez pravidelného a kvalitního reportingu by projektový manažer ztratil schopnost řídit očekávání stakeholderů a minimalizovat rizika. Reporting je obvykle zpracováván na týdenní bázi. V případě většího počtu stakeholderů může být zpracováván i report za delší časový úsek, obvykle měsíc nebo kvartál, který na rozdíl od týdenního reportu méně řeší operativní záležitosti, ale slouží k poskytnutí podrobného přehledu o tom, co se na projektu děje a co se bude dít v budoucnu. Podobně jako týdenní report umožňuje ověřit výkonnost projektu v čase, vyhodnotit, co bylo dokončeno v předchozím období a identifikovat závazky pro nadcházející období, nicméně s důrazem na kritické prvky projektu. Dalším termín, který se objevuje v souvislosti se sledováním pokroku projektu, je controlling. Controlling je důležitý pro postupné plnění dílčích cílů projektu, čímž je zajištěno splnění celkového cíle. Jeho rolí je včasné varování před nesplněním termínů, překročení rozpočtu a podobně. Neporovnává pouze plán a skutečnost, ale musí případné odchylky také analyzovat, zjištění příčiny se předejde opakování stejných chyb a reagovat na ně. Proces controllingu začíná v okamžiku zahájení projektu. Proces je možné rozdělit na měření hodnot, jejich hodnocení a případné korekce. Cílem reportingu je zprostředkovat zpracovaná data zainteresovaným subjektům, stakeholders a managementu, decision makers. Důležitá je jejich kvalita, komplexnost a vypovídací schopnost. Reporting je často popisován jako pohled do historie monitoring, zobrazuje již reálná data. Controlling probíhá na základě dat z reportingu, dále je zpracovává, vyhodnocuje a odhaduje budoucí vývoj. Controlling zahrnuje sledování výkonnosti, porovnávání skutečných výsledků s plánovanými cíli a v případě potřeby přijímání nápravných opatření.
Net Value Management. Net Value Management EVM je technika řízení projektu, která hodnotí výkon a pokrok projektu z hlediska rozsahu, cílů, harmonogramu a zdrojů. Tato technika umožňuje projektovému manažerovi zjistit, zda projekt běží podle plánu, zda se čerpá rozpočet efektivně a jaký je pravděpodobný budoucí vývoj. Tato metoda dává objektivní obraz o stavu projektu, nejen kolik procent je hotovo. Umožňuje včas rozpoznat problémy s náklady nebo harmonogramem. Podporuje proaktivní řízení, manažer vidí nejen současný stav, ale i pravděpodobný budoucí vývoj. Může nám pomoci odpovědět na otázky. Je realizace projektu v souladu s plánovaným rozpočtem? Podaří se nám dodržet plánovaný rozpočet projektu? Je projekt v souladu s plánovaným harmonogramem? Podaří se nám dodržet plánovaný harmonogram projektu? Ke klíčovým vstupům patří především následující ukazatele. Pokud není uvedeno jinak, všechny ukazatele uvádíme v monetárních jednotkách. Planned value PV, tedy plánovaná hodnota k aktuálnímu datu. Planned value spočítáme jako plánovaný podíl dokončeného projektu v procentech krát plánovaný rozpočet projektu. Actual costs AC, tedy vyčerpané prostředky k aktuálnímu datu. Budget AT completion BAC, tedy celkové předpokládané náklady projektu, plánovaný rozpočet. Net value EV, tedy skutečně dosažená hodnota k aktuálnímu datu. Net value vypočteme jako skutečně dosažený podíl dokončeného projektu v procentech krát plánovaný rozpočet projektu. Na základě uvedených vstupů můžeme provést kalkulaci indexu výkonnosti projektu, Project Performance Index, CPI, který zachycuje časovou výkonnost projektu. Případně můžeme také kalkulovat index plnění harmonogramu, Scheduled Performance Index, SPI, který zachycuje výkonnost prováděné práce v čase a dodržení harmonogramu. Index výkonu podle nákladů CPI měří nákladovou účinnost projektu na základě aktuálního pokroku při realizaci projektu prostřednictvím poměru dosažené hodnoty EV a aktuálních nákladů AC. Hodnoty menší než 1 indikují zdražení projektu proti předpokladu, hodnoty vyšší než 1 indikují úsporu nákladů proti plánu. Ukazatel spočítáme dle vzorce. CPI se rovná EV Earned Value lomeno AC Actual Cost. Dále můžeme počítat odchylku nákladů Cost Variance CV. Její pozitivní hodnoty signalizují úsporu nákladů proti rozpočtu, negativní hodnoty signalizují navýšení rozpočtu proti plánu. Odchylku nákladů počítáme dle vzorce. Cost Variance CV odchylka nákladů rovná se EV Earned Value minus AC Actual Cost. Index výkonu podle času měří časovou výkonnost projektu na základě poměru dosažené hodnoty EV a plánované hodnoty PV. Hodnoty menší než 1 indikují zdržení na projektu, hodnoty vyšší než 1 indikují předstih v realizaci projektu. Ukazatel spočítáme dle vzorce. SPI se rovná EV lomeno PV. Podobně jako odchylku nákladů můžeme kalkulovat i odchylku harmonogramu Schedule Variance CV. Pozitivní hodnoty CV signalizují zrychlení realizace proti harmonogramu, negativní hodnoty signalizují zdržení projektu. Odchylku spočítáme dle vzorce. CV odchylka harmonogramu se rovná EV minus PV. V praxi je vhodné používat i grafické znázornění pokroku v realizaci projektu, které umožňuje vizualizovat a analyzovat výkonnost projektu z pohledu nákladů a plnění harmonogramu. Neskušený projektový manažer by se mohl domnívat, že vzorový projekt šetří prostředky, protože ukazatel AC, vyčerpané prostředky, je menší než Planned Value PV. Použití EVM ale dokládá, že projekt překračuje plánovaný rozpočet, CPI je menší než 1 a má zpoždění, SPI je menší než 1. Nezbytný předpokladem pro stanovení Earned Value EV je stanovení skutečně dosaženého podílu dokončeného projektu nebo aktivity v procentním vyjádření. Stanovení podílu v praxi může být velmi obtížné a klade na projektového manažera velmi vysoké nároky. Obvyklé přístupy pro stanovení podílu dokončeného projektu zahrnují kvantitativní i kvalitativní přístupy, které jsou uvedeny v následujícím přehledu. Dokončené jednotky úkoly, které vyžadují opakovanou produkci snadno měřitelných jednotek výstupu, přičemž každá jednotka vyžaduje přibližně stejnou úroveň úsilí. Přírůstkové milníky pracovní balíčky, dvojité VP, které lze snadno rozdělit do řady úkolů zpracovávaných postupně. Práce je rozdělena na samostatné, měřitelné úkoly a dokončení každého úkolu je považováno za dosažení přírůstkového milníku, pokrok je dosažen pouze při dosažení každého milníku.
Začátek a konec používá se u činností s nízkou hodnotou a lomítko nebo s krátkou dobou trvání bez snadno definovatelných dílčích milníků. Při zahájení aktivity se nezíská žádný nebo jen omezený pokrok a po dokončení aktivity se dosáhne 100% pokroku. Ke kvalitativním technikám pro stanovení dokončeného podílu projektu patří například Level of Effort (LOE) úroveň úsilí používá se, když je velmi obtížné měřit, jaká práce byla provedena v rámci vynaloženého rozpočtu. Předpokládá se, že pokrok se rovná skutečným nákladům děleným rozpočtem. Pokud je například rozpočet projektového manažera na projektu $20,000 a do projektu bylo účtováno $10,000, se průběh vypočítá jako 50%. Individuální posouzení používá se pro aktivity, které nelze snadno měřit jinými metodami, subjektivní metoda, nicméně akceptovatelná v případě zkušeného projektového týmu. Kombinované techniky vhodné pro komplexní aktivity probíhající po dlouhou dobu a používající 2 nebo více dalších technik. Příkladem může být instalace základů budovy. Postup výkopu by spočíval v dokončených jednotkách, odstraněné krychlové metry zeminy, postupných milnících bednění a počátečním a dokončovacím lití betonu, 0% lomítko 100%. Vedle hlavních ukazatelů EVM, jako jsou index výkonu podle nákladů CPI, odchylka nákladů CV, index výkonu podle času SPI nebo odchylka harmonogramu CV, můžeme kalkulovat i celou řadu dalších ukazatelů. Jedná se například o EAC Estimated AT Completion kalkulován jako BAC, Budget AT Completion lomeno CPI, Cost Performance Index, ukazatel zachycuje aktuální odhad celkové výše rozpočtu při dokončení. Variance AT Completion VAC kalkulován jako BAC, Budget AT Completion minus EAC Estimated AT Completion ukazatel umožňuje pohled na předpokládané budoucí finanční zdraví projektu. ETC Estimate to Completion kalkulován jako BAC, Budget AT Completion, minus EV, Earned Value lomeno CPI, Cost Performance Index, ukazatel zobrazuje objem prostředků nezbytný pro dokončení projektu. CPI to Complete Performance Index kalkulován jako BAC minus EV lomeno BAC minus AC, ukazatel zobrazuje požadovanou výkonnost projektu pro dokončení projektu v plánovaném rozpočtu. Příklad zachycuje projekt, který překračuje rozpočet. Na vodorovné ose jsou zachyceny náklady projektu, na svislé ose je zachycen pokrok projektu v procentech. Křivka skutečně vynaložených nákladů AC se nachází pod křivkou Planned Value PV. Nabízí se tak 3 možné scénáře dalšího vývoje. Dokončení projektu v plánovaném rozpočtu. Nutno dohnat dosavadní nízkou výkonnost výkonem nad plán, scénář 1. Zachování dosavadní nízké výkonnosti projektu, scénář 2. Nízká výkonnost k datu kontroly, dále již plánovaná výkonnost projektu, scénář 3. Hlavním přínosem EVM je, že usnadňuje dodržování rozpočtu a harmonogramu, umožňuje celkový monitoring projektu a může sloužit ke zpřesnění odhadu budoucího vývoje sledovaných parametrů, rozpočet, harmonogram. Jeho nevýhodou je požadavek na přesná data a jejich správnou interpretaci, v praxi je často velmi problematické stanovení podílu dokončeného projektu. Tato technika nám také nepomůže nám zajistit kvalitu projektu a interpretace výsledků vždy musí být prováděna v kontextu s ostatními událostmi. Závěrečná zpráva. Při ukončení celého projektu nebo jeho fází je nutno vyhodnotit a zdokumentovat daný úsek, zkontrolovat, zda bylo dosaženo účelu a cílů, zda byla splněna očekávání zákazníků. V případě některých projektů je nutné stanovit přesunutí odpovědnosti z realizující firmy na zákazníka, uživatele. Projekty mají často časové zpoždění a překračují původní rozpočet. Příčina zpoždění: projekt není řádně ukončen a často přetrvává do provozní fáze produktu, po předání chce zákazník upravit produkt, opravit chyby a nedodělky, přidat nové funkce, toto může vést ke vzniku nových projektů v rámci původního projektu. Je nutné jasně definovat, kde končí projekt a začíná provozní fáze produktu a řádně předat projekt zákazníkovi. Při předání projektu zákazníkovi je nutno zajistit všechny hmotné i nehmotné výstupy projektu, jejich předání zákazníkovi a přijetí zákazníkem. Předání zahrnuje předání dokumentace projektu nebo produktu, zkušebních protokolů, inspekčních zpráv, dokumentace dosažených výsledků, protokolární ukončení projektu, konečné vyhodnocení finanční a časové stránky projektu, vypořádání všech závazků, finanční ukončení projektu, závěrečná zpráva projektového týmu nebo případný seznam položek k dořešení. Zásadním dokumentem, který formálně uzavírá projekt a poskytuje přehled o jeho výstupech, výsledcích, znalostech a lessons learned, je závěrečná zpráva. Ke klíčovým částem závěrečné zprávy patří
Úvod, stručný popis projektu, rozsah, cíle. Shrnutí dosažených výsledků, vyhodnocení plnění plánovaných cílů a ukazatelů, časový plán, rozpočet, kvalita. Hlavní projektové výstupy Life of Project, LOP popis předaných produktů / služeb, potvrzení převzetí výstupů klíčovými zainteresovanými stranami. Analýza změnového řízení Engineering Change Request, ECR přehled změn, které byly v průběhu projektu implementovány, hodnocení jejich dopadu na čas, rozpočet a kvalitu. Lessons learned, identifikace úspěšných postupů, popis problémů a doporučení pro zlepšení procesů. Administrativní uzávěrka, přehled zbývajících činnosti, uzavření smluv, rozpočtů a alokovaných zdrojů. Doporučení, návrhy pro další kroky či pokračující projekty. Posledním krokem po předání nebo ukončení projektu je archivace znalostí a zkušeností projektového týmu do písemné nebo elektronické formy. Archivace by měla probíhat podle ustáleného postupu s konkretizovaným formátem kvůli přehlednosti pro nové zaměstnance nebo jednodušší vyhledávání. Archivace popisů procesů řízení rizik, která v procesu proběhla, identifikovaná rizika, navržená opatření, skutečně realizovaná opatření, jejich dopad, vyhodnocení rizik. Archivace časového plánu a skutečného časového průběhu umožňuje zpřesňovat odhady dob trvání v dalších projektech, sledovat faktory, které způsobují prodloužení nebo naopak zkrácení harmonogramu projektu. Archivována by měla být i veškerá komunikace na projektu, zápisy z porad a jednání. Děkuji za pozornost.